Představme si nyní aplikaci Cubic Shadow. Tato aplikace zobrazuje stín tělesa a počet kostek, ze kterého máme původní těleso vytvořit. Omezení počtu kostek dělá řešení mnohem obtížnější a vyžaduje lepší pochopení toho, jak jsou stíny vytvořeny. To si předvedeme na následujícím příkladu. Máme vytvořit těleso, které tvoří tento stín. Před tvorbou tělesa si musíme prohlídnout veškeré pohledy, abychom si vytvořili představu o tom, jak těleso bude vypadat. K dispozici na tvorbu tělesa máme dáno 13 kostek v tomto případě, označuje nám to údaj cubes left. Pokud nějakou kostku použijeme, objeví se nám tady údaj used a označuje, kolik kostek jsme již využili. Abychom mohli začít s tvorbou tělesa, musíme si nejprve vysvětlit, jak s aplikací Cubic Shadow pracovat. Pro přehlednost si schováme stín tlačítkem Hide Shadow, abychom lépe viděli na pracovní plochu. Pro umístění krychle na pracovní plochu stačí kliknout levým tlačítkem myši na příslušný čtvereček, kam chceme krychli umístit. Pokud chceme krychli umístit do druhého patra, stačí kliknout na příslušnou stěnu, kam přilepit danou krychli. To samé platí i do boku. Pokud chceme nějakou krychli smazat, stačí kliknout pravým tlačítkem myši. V případě, že potřebujeme umístit více krychlí nad sebou, rychlejší způsob je držet klávesu Ctrl a levým tlačítkem myši kliknout. Umístí se nám celý sloupec. Totéž platí i pořádku. V případě, že chceme víc krychlí smazat, stačí držet pravé tlačítko myši a označit kostky, které chceme smazat. Po uvolnění se nám dané kostky smažou. Nyní si zpátky zobrazíme stín tělesa, podle kterého budeme vytvářet původní těleso. Jak vidíte, nahoře se nám ubírají kostky, které jsme již využili a které máme ještě k dispozici. A musíme využít všechny kostky. Po využití všech kostek se nám objeví nahoře tlačítko Submit. Vyhodnotit. Můžeme použít samozřejmě víc kostek, ale tlačítko Submit nám zmizí. A nahoře Cubes Left se nám objeví záporné číslo, to znamená, že jsme využili více kostek, než jsme měli k dispozici. V případě, že máme kostku místo nějak nevhodně nebo mimo stín, tak nám to nevyhodnotí správně. Ať zkusíme znovu a pokud je to v pořádku, vyhodnotí se nám správně a nabídne nám další úlohu. V aplikaci Cubic Shadow existují 3 úrovně obtížnosti. Nyní se nacházíme v nejlehčím obtížnosti, takzvaně Easy Set, další je Moderate Set a nejtěžší je Hard Set. Všechny úrovně obtížnosti se liší pouze počtem kostek, které máme k dispozici na tvorbu tělesa, které nám tvoří daný stín. V jednotlivých sadách úloh překlikáváme mezi příklady pomocí tlačítka Another Cubics, které v rámci dané sady nám náhodně vybírají další zadání úlohy. Aplikaci Cubic Shadow můžeme ukončit tlačítkem Exit. Pokud máme nějaký příklad vypracovaný hezky, můžeme se ho vytisknout nebo uložit.